Čiže čau, já jsem Stejnaček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího random vlogu. Přesně tak, právě jsem pořád na Moravě, ale dneska už pojedu domů zase do Prahy, takže budu zase zpátky asi v normálním klasickým takovým pořádku dne, protože budu zase chodit do školy a zase budu natáčet a tak. Ale bylo fajn si takhle chvilku prostě vypnout a nebejt ve škole, ne? A prostě si jen tak užívat, občas něco natočit a odpočívat. Škoda, že to není další ty prázdniny, no, ale se nedá nic dělat, no. Takže dneska už pojedu do Prahy zase zpátky, no. A nevím ani v kolik přijedu, já myslím, že nějak po obědě pojedu až. Takže než se tady naobědvám a pak asi pojedu nějak. Takže nějak večer asi spíš, nebo no, nějak k večeru asi přijedu, takže večer toho už asi moc neudělám, možná vůbec nic. A tak no, včera jsem si dělal nějaké věci do školy, abych to už měl hotový, nemusel jsem se s tím zabývat, dneska bych to ani nestíhal asi, že nějaký příklady na matiku jsem počítal. A jinak jsem včera, co jsem ještě včera dělal, no. Včera jsem chvilinku jsem upravoval to nejmenovaný video, který jsem právě tady v tom lese za mnou natáčel. To jsem tady, doufám, že nebude moc foukat. Omlouvám se vám dodatečně k tomu randomu minulýmu, který jsem od tohoto místa ale večer natáčel, ale ono hodně foukalo, takže jste mě úplně dobře neslyšeli. Což mě je mi líto, ale to se nedá nic dělat, prostě předem říkám, že je to random a kdybych si sem tahal nějaký strašně mikrofony, tak to by už moc random nebyl. Pak jestli bych, nebo mohl bych tam dělat nějaký redukce šumu a větru a já nevím co všechno. Ale prostě je to random, no. Není to na to že, o tom, že si to člověk upraví a bude to nějaký extra kvalitě, ale jde to o tom, že se vám ozvu prostě v co nejkratší době a co nejrychleji se uploadnu bez nějaký úpravy. Abyste to měli prostě skoro živě. Takže asi tak. Právě jsem teďka na takové cestě. Asi moc nevidíte, ale já vám to ukážu. Taková cesta prostě. Tadyhle jsou tady louka, nějaký pampelišky. Výhled nahory. A někdo se mě ptal, kde jsem vůbec na Moravě. Jakože já jsem to říkal v randomu, ale já to řeknu ještě jednou, protože jsem v Jeseníkách, nebudu říkat konkrétně místo, prostě, že to nechci říkat. Ale prostě v Jeseníkách, to je docela dost široký ještě pojem. Ale aspoň tak zhruba, abyste věděli, prostě pohoří Jeseníky. Má to hrubý nízký Jeseník, nebo co, ale já nevím, co přesně z toho. No prostě Jeseníky obecně. Takže asi tak. A někdo mi myslím, že do komentářů i psal, že se vyskytuje někde poblíž nebo tak. Jako někde v Jeseníkách prostě. Takže tak. Takže je to fajn prostě, že je hrozně takový zajímavý, že jste jakoby po celé republice to rozprostřený, že prostě někdo je v Praze, někdo je v Brně, já nevím, někdo je v Olomouci třeba, někdo je, já nevím, a v Poděbradech, někdo je prostě, já nevím, třeba v Jeseníkách zrovna prostě. To je hrozně zajímavý, že jste prostě po celé republice úplně. A teď, když si vezmu třeba někdo, kdo natáčí vlastně po celém světě, teď přijede prostě někam, jako já nevím, třeba prostě fakt někdo známý, jako já nevím, PewDiePie třeba. Teď prostě jede třeba, já nevím, někam na dovolenou třeba, já nevím, dejme tomu, do Španělska třeba. Mě jen tak napadlo. A teď ho tam poznají lidi prostě úplně v jiný zemi, že jo, to je musí být hrozně zajímavý to. No nic. Co se týká toho videa, tak to nebude samozřejmě odsaď, to už bych nestíhal. Říkám si, že to možná, nevím, jestli to dokončím, zítra o, jak se jmenuje ta hodina, výpočetní technika, máme první 2 hodiny výpočetní techniku, sice možná budeme psát test, ale to bude v pohodě a to snad nebude na moc dlouho. Takže ten zbylej čas asi budu upravovat to video, co jsem odsaď natočil, to, co bylo tady v noci v lese. Takže asi tak. A nějak to upravím prostě a bude to až z Prahy uploadnutý, ale to by se ani nezvládalo. Teď nevím úplně, jak to bude s videama. Musíme se s Mikeyem ještě domluvit, protože za první podle ankety prostě, jak to uděláme, teď jak budeme dělat. No, to ještě vám k tomu nic říkat moc nebudu, protože prostě se musíme s Mikeyem domluvit. Možná uděláme prostě nějakou takovou větší konferenci. Taková oficiální konference Gamekeeper.cz, kde se prostě to bude domlouvat všechno a ono se to nějak vyvine a nějak se to a potom prostě zase. To nějak bude třeba nějak se to bude dělat nějak jinak. Uvidíme. Když tak, pokud by se náhodou něco změnilo, co by se vám nelíbilo, tak samozřejmě můžete napsat, že jo, že se vám to nelíbí. Kdybyste to chtěli radši, tak jak to bylo předtím, to samozřejmě, to určitě, pokud se vám to nebude líbit, tak napište, aby jsme věděli, ale je to taky třeba o zvyku, že jo. A navíc si řekněte taky, že jakoby my třeba teďkon už bychom nemohli dávat videa každý den, to prostě bychom nemohli, protože bychom to prostě nestíhali kvůli škole. By se nedalo nic dělat prostě, hlavně teď ke konci roku je to horší. Až skončí tenhle rok, nebo respektive od pololetí června zhruba, už to bude zase v pohodě, protože známky už prostě se nebudou dát změnit.
Takže pokud nikdo z nás neprovadne, tak nebude muset dělat ani žádný opravky nic, takže prostě budeme v pohodě moc mít celý prázdný volno a to se fakt určitě nebudeme ani náhodou prázdninách. Pokud to nebude jako potřeba na nějaký opravky, ale to snad ne. Ne, to ne, my to zvládneme. A co se týká ještě čeho? Jo. Jo, Instagram, dával jsem tam docela dost fotek. Teďkon docela, jenom upozorňuji, že na Instagram všechny fotky, co dávám, tak jsem fotil iPhonem. Takže ten iPhone fakt fotí luxusně. A většinou, co to tady je rozmazaný, ta pozadí prostě za tou kytkou, tak to není uměle rozmazávaný, ale to je normálně prostě úplně rozmazávaný. Fakt jako mně se hrozně líbí ten foťák iPhoneu celkově. 4 měla ten foťák taky dobrý, ale 4S už to má fakt úplně luxusní a 5 to už nám už moc velký rozdíl není, ale mezi 4 a 4S je velký rozdíl. Vlastně to je důvod, proč jsem si vzal 4S i s menší kapacitou než 4. Zabrý to má teda vyšší výkon, ale já tam stejně moc her většinou nehraju. To mám většinou právě na ty videa a na randomy, na internet, na YouTube a já něco všechno, takže i když ten YouTube, teda ten výkon se pocítí tam, protože mám límu, zatím se podívejte tady na kytky, no kytky moc tady nejsou, no tak stromy. Rýma, no prostě asi nějaký pil nebo co. Tenhle random ještě samozřejmě aplaudnu ještě odsaď. Z Moravy, takže byste to měl mít co nejdřív. On je tady docela dobrý net. Já jsem to měřil předtím, já jsem se nemohl připojit totiž z Noťasu z nějakého důvodu, protože tam prostě někde je Wi-Fi a pak je tam nějaký zesilovač signálu a já jsem se jakoby nepřipojoval přes zesilovač signálu, ale bral to rovnou z toho přijímače, takže to bylo moc daleko a prostě to nefungovalo. Takže jsem se musel z toho zesilovače připojit kabelem a bylo to tak trochu komplikovanější, ale už se to pohrá a ten net je teď on úplně luxusní z toho Noťasu a možná i z jiných zařízení. Aspoň teda ne do Vodnout až tolik, to je, máme doma rychlejší vodost, ale ten je asi teď 2 MB, myslím, že nějak tak, 2,5 možná něco takového. Doma máme takových možná 17 megabitů jsem chtěl říct, ne megabitů. Dobrý, upozornil jsem se na to sám. Megabitů jsem chtěl říct, ne megabitů. A to je dost důležitý rozdíl. Pokud náhodou nevíte, já si teda někdy, zvlášť u té rychlosti netu, to někdy zapomenu a spletu si to prostě. Ale protože jsem prostě dřív říkal megabit a nijak jsem to nerozlišoval, ani jsem moc o megabitech a tak nevěděl, ale pokud náhodou nevíte, jaký je mezi tím rozdíl, tak si to prostě najdete. Já vám to nebudu vysvětlovat, abych se tady nedělal nějakého chytrýho nebo něco, když to už teďka tak zní, no to jedno. Takže prostě 20. I při úplně ideálních podmínkách možná máme doma i 20 megabitů, ale zhruba tak 17 megabitů. Plus minus, když to není přetížený. A ještě v nějak, když to není večer, většinou tak ráno, možná nebo v poledne, prostě nějak tak, takovou dobu, kdy moc lidí tam není připojených. A tady je většinou tak 2,5 prostě megabitů download a upload doma je tak 1,8 možná megabitů až 2, ale ty dva jsou fakt výjimečně. A tady je 5, myslím, že jo. 5 nebo 4, nevím, 5. No, myslím 5, což je docela velký rozdíl, jako to, že ten upload je tady luxusní. Takže já jsem si schválně uploadl z domova ty videa, protože jsem si řekl, že tady asi moc uploadu nebude nic moc. Což jako dobře, že jsem si to uploadnul, že to zase ničemu nebrání, to jsem nic jakoby tím neskazil, že jo. Ale že tady je ten upload ještě vyšší než doma, takže to je super, no. Ale tak aspoň random budete vidět brzo uploadlej. Já jsem úplně čuměl, já jsem dal uploadovat random. Ještě ten včerejší, teda ten včerejší, no vlastně včerejší, byl to, ne, to byl předvčerejší. Vlastně od včerejška, ze včerejška jste ode mě neměli random, co? To se musím napravit. Ne, z toho předvčerejška. Včerejška, předvčerejška, co to zase mělo? No prostě z toho minulýho randomu jste... Ten byl na 3 části, že jo, protože jednou jsem nějak, už jsem měl plnou paměťovku, teda paměťovku, ty, na iPhoneu paměťovku, jasně, to je úžasný. Paměť prostě jsem měl plnou. A pak po druhý ještě jsem to jakože prostě točil až potom, nebo poprvé až potom, pak se to nějak přerušilo kvůli málo místu. A tak z toho důvodu se to prostě bylo na 3 části, že jo, a jedna z těch částí měla asi 50 vteřin a teď jsem to dal uploadovat, prostě takhle tam úplně, tam je prostě čára takový zpracování, vžum, a pak najednou upload prostě asi po 5 vteřinách, hotovo. No jako, fakt úžasný, ale zase měl plnou paměťovku, jasně ty vole, někdo mi vysvětlete, že to není paměťovka, paměť, prostě paměť.
paměť a hotovo. Jsem měl zase plnou, ale předem říkám, že jsem si udělal místo předtím, ale prostě jsem to asi přetáhl, nebo já nevím. A navíc mám teď hodně fotek z Instagramu a tak vyfocených a nechci to mazat, až si to přetáhnu teprve doma do kompu, možná jsem si to mal přetáhnu do noťasu, no to jedno. Prostě si to přetáhnu až doma do kompu a pak až si budu mít víc místa, takže teď to nebudu moc zdržovat, aby se vám to zase nepřerušilo. A tím pádem tam prostě mám málo místa kvůli těm fotkám a to si přetáhnu a bude to pohoda. A já myslím, že už je to plus minus všechno. Teď se půjdu na obědvat a tak, ještě se možná trošku projdu. A něco mi vlítlo do oka, super, no to jedno, teda úplně jedno, to není, to jedno, já vždycky řeknu, to je úplně jedno, ale pak se řeknu, zase to je jedno, no to jedno, ne, zase jsem to řekl, no to jedno, já to jsem srandu, ne, už bych to zase řekl, to, ne, já to fakt zase řeknu, tak prostě jdeme k dalšímu tématu, že právě, teda přijdu pokračovat k nám tomu, že se právě jdu najíst, ještě se možná trochu projdu a pak pojedu domů do Prahy a cestou možná budu zase aktivní na Skypeu, ale možná vám nebudu odepíkcovat tak často, prostě tam budu a občas nějak odepíšu, ale zase ono, aby mi nebylo blbě, hlavně v některých zatáčkách teď tady na Moravě, když jsou prudký zatáčky, tak ono, když se dělá člověk do toho mobilu dlouho, tak se mu může trochu dělat blbě. Trochu jsem, myslím, že u té minulé cesty trochu mortala, ale jenom trošku prostě, pak jsem to radši nechal ten mobil. Nebo jsem třeba trochu z toho důvodu neodepisoval, ale co se týká potom, až budu prostě třeba na nějaký rovnější silnici nebo na dálnici, tak pak už budu v pohodě odepisovat, tam už to není problém. Takže tak, ale v zatáčce, no uvidíme, prostě nějak budu odepisovat, když vám nebudu odepisovat, tak to je prostě z toho důvodu, že prostě neodepisuju a buď tam nejsem, nebo prostě já nevím, dělám něco jiného, nebo odepisuju někomu jinému nebo něco, takže nemůžu, prostě v pohodě, ne, prostě asi tak. Tak jo, takže já se s vámi už rozloučím, ať to neprotahuju zase, už taky to docela dlouhý random zase. Takže se s vámi rozloučím, tady poslední random z Moravy, z tadyhle toho měsíce, dvou měsící, tří měsící. No, možná na Moravě budu zase, já to typuju, že budu v srpnu zase na Moravě. Typuju to tak, ale uvidí se. Možná v červenci, ale spíš já to tak vidím na srpen, většinu jsem jezdil v srpnu. A pak budu třeba i houbařit, to tady budu asi trošku díl, možná týden, i když to nevím, zase si týden. Uvidíme, prostě uvidíme, hele. Možná 5 dní. Prostě uvidíme. OK, takže já se s vámi rozloučím. Pokud se vám tenhle random líbil, dejte video lajkem, pokud chcete být informovaný o další videí z kanálu Gamekeeper, se dejte odběr nebo subscribe a já se na vás budu těšit. Takže se s vámi loučím a čau.